Tak, ahoj lidi, vlastně přijde do dnešního videa, dneska tady mám na přání některého z fanoušků písemné dělení dvojciferným číslem desetinným. Takže, půjdeme na to, nejprve se ukážeme pro jednociferná čísla, pro dvojciferná je to vlastně úplně analogické. Takže, mám tento, vlastně řekněme, co mají tyto příklady společného. Toto. Tady jdeme všechno vypočítat. 1 děleno 5, takže píšu si 0, 5 2 je 10 a bez 10, a kolik je 10 a 0, konec. Jo? Samozřejmě toto už známe, já to možná ještě řeknu detailněji. Takže 1 děleno 5, je to číslo menší než 0, teda menší než 1 rozhodně. Tady napíšu si 0 do výsledku, a sepíšu tady nulu, která tady jakoby není, tak je tady jedničku, sepíšu normálně a nulu si tam dám. To je tady ta 0,10, děleno 5 jsou 2, 5 krát 2 je 10 a kolik je 10 a 0? 10 děleno 50, tak to je opět číslo menší než 1, takže napíšu 0, a sepíšu si tady tu jednu nulu. 100 děleno 50 je 2, 2 krát 50 je 100 a kolik je 100 a 0? Konec. Toto, opět to bude menší než 1. Tady sepíšu si 0, nebo sepíšu, napíšu 0 do výsledku, 0 celá, a do toho z toho si přidám ještě jednu 0, 10 000. 10 000 děleno 5 000 se má 2. 2 krát 5 000 je 10 000, a kolik je 10 000 a 0? Všimněte si, že tyto příklady mají stejný výsledek. Z toho vyplývá, že samozřejmě omezený počet, ono se to dá jenom dokázat, ale je to omezený počet příkladů, ale docela z toho vyplývá, že když přidám nulu nebo odeberu nulu, jak v čitateli, tak jak v dělenci, tak v děliteli, i tady, když třeba přidám dvě nuly nebo uberu dvě nuly v obou dvou, o stejný počet, tak se mi nezmění výsledek a toho využijeme. Takže máme tento příklad. 1,2 děleno 0,05. To je desetinná čísla. Tady mám jedno desetinné místo. Tady mám dvě desetinná místa. Takže, co já s tím dělám? Jak v dělenci, tak v děliteli posunu desetinnou čárku o dvě místa doprava. Já to můžu poslat jak doprava, tak i doleva, ale v případě dělení desetin, chci jsem to budu posouvat zejména doprava. Takže 1,2, 12, 120, děleno 0,05, tak teď 5. 120 děleno 5. Tak to je 12. 12 děleno 5 je 2. 5 krát 2 je 10 a 2 je 12. 20. 4. 5 krát 4 je 20. A kolik je 20 a 0? Konec algoritmu. Zkouška. Ta se provádí tady v tom, že násobím 24 a 0,05. Takže 24 krát 0,05. 5 krát 4 je 20. Dvojku mám v hlavě, 5 2 je 10 a 2 je 12. Mám tady dvě nuly, takže ta dvě desetinná místa je posunu. A mám 1,20, což je 1,2. Tak mi to vyšlo. Můžu posunout desetinnou čárku o stejný počet míst doprava, jak v dělenci, tak v děliteli. V obou dvou o stejný počet, nemůžu jenom třeba v děliteli, nebo tady o dvě, tady o jedno. Ne, musím v obou dvou o stejný počet. Jinak se mi změní výsledek samozřejmě. A další příklad. Uf, kolik je tohle? Tak, děleno. Takže, tady mám kolik desetinných míst? 3 a tady 2. Budu posouvat tedy o ten větší počet, tedy o 3. O 3 desetinná místa doprava. Takže 1482 děleno 0,3 3, 30. Tady děleno 30. A to je, jdeme na to. Takže 14 nestačí, teď musím 148 vybrat, a to je 4. 120 odečtu. 28. Sepíšu tuhle dvojku, 282. Teď vím, že to je 9. Teď mi tady zbyde 9 krát 30 je 270 a kolik je 282 a 12?
Tak a teďka si vlastně sepíšu, co mu říká, sepíšu si nulu, která tam není, tak musím psát desetinou čárku, 120 děleno 30 je 4, 4 krát 30 je 120 a kolik je 120 a 0, konec algoritmu. Algoritmus je postup, tedy to dělení. Takže provedu zkoušku, toto s tímto musí být toto. 49,4 krát 0,03 je 4 krát 3 je 12, jedničku si pamatuju, 9 krát 3 je 27 a jednička je 8, dvojku si pamatuju, 4 krát 3 je 12 a 2 je 14, 1, 4, 8, 2, tady je 1, tady je 2, tady je o 3 posunu. 1,482, výsledek mají dobře. Vysvědáš mi takový feedback pěkný. Tak, když mám nuly na konci desetinného čísla, příklad. Tak je úplně jedno, kolik jich tam je, takže toto číslo se rovná tomuto číslo a to se rovná tomuto číslo. Ty nuly můžu si takhle škrtnout. Pozor, ale kdyby za nimi byla nějaká jiná číslice než je nula. Samozřejmě mluvím o číslicích za desetinou čárku, jo? Opravdu 10 není to samý třeba jako tohle, jo? To není to samý, samozřejmě, mluvím o nulách za desetinkou. Tak kdyby tam byla jiná číslice, třeba dvojka, tak už to nemůžu ty nuly škrtnout, samozřejmě. A pokud tam jsou samé nuly, až kam dohlédnu vlastně, až do konce toho čísla, tak já můžu škrtnout a nepočítat s nimi. Tady ty dvě nuly si jakoby škrtnu v hlavě, takže tam mám 1,25 děleno 5. Posunu do desetinku o dvě místa doprava, tady mám 125 děleno 500, 5, 50, 500 a to je. Takže je to číslo menší než 1, se píšu si 0, 1250. To je 2, 2 krát 500 je 1000, a kolik je 1250 a 250? Sepíšu si 0, 2,5 tisíce, 500 je 5, 5 krát 500 je 2,5 tisíce, a kolik je 2,5 tisíce? A 0, konec. Takže teďka zkoušku provedu toto s tímto. 0,25 krát 5, tak to je 1,25. A že ty nuly tady nejsou, tak ty tam můžu samozřejmě připsat. Pro vlastní osobní klid. No a mám zkoušku dobře. Tak pokud jsou nuly za desetinou čárkou a není na konci žádná jiná číslo, tam samé nuly, prostě kam až dohlédnu, tak samozřejmě je můžu škrtnout a nepočet s nimi. Nemusím to tedy posunout o 4 místa, jak by se mohl dát a stičen o 2. Samozřejmě, když to posunu o 4, nic se nestane, ale dost si zkomplikuju počítání. Tady dáme další příkladek, poslední dneska v tomto videu. 8,32 kolik teďka? 2 děleno 0,003. Tak, tady mám 3 desetiná místa, tady také 3. Pozor, jsou nuly. Tento příklad, nemůžu škrtnout ty dvě nuly, protože na konci je trojka. To bych si změnil výsledek, takže nemůžu škrtnout, ale takhle. Tak tuhle nulu na konci už můžu škrtnout a vůbec si nepočítat. Takhle třeba tečko mám, to je jedna. Tady posunu desetinku o 3 místa doprava, tedy 8, 3, 2, 2. Jeden, jo, děleno. 0,03, 0,33. A to je? 8 děleno 3 jsou 2, 6 a 2 je 8, 23, tak to je 7 a 2, 7, 4, tedy 2,774, to přepíšu, protože to je z kopce. No a zkoušku provedu samozřejmě. Toto krát toto je toto, tak je. Nula, nula, tři. To je 4 krát 3 je 12, jedničku, 7 krát 3 je 21, 2, dvojku, 7 krát 3 je 21 a 3, 21 a 2, trojku. A mám trojku, teda 23, jak mám dvojku, 2 krát 3 je 6 a 2 je 8, 8, 3, 2, 2, tady mám 3 desetina místa, vyšla mi zkouška, je to dobré. No a písemné dělení dvojciferným desetinem je úplně stejné, ale úplně stejné, takže mám tento příklad,
2,5 děleno 0,25. Takže tady mám 3 desetinná místa, tady 2. Tady posunu desetinku o 3 místa doprava, tady 2,5, 2,5. Tady to mám 2,5, 25, 250. No, to je samozřejmě úplně ten samý příklad, jako ty předchozí, jo? Teda, abych to zvínil, že to je úplně opravdu to samé. Takže zatrhneme si 252, to je jedna. 250, kolik? 250, kolik je 252? Sepíšu pětku, to mi, to je 0, ale už se budu sepisovat jako desetinou nulu, takže čárku 250, jenom si 51, tohlekrát tohle je 0, ta 1, a 250, a kolik je 250? A 0, konec, 10,1. Takže by to mělo i být, takže zkouška 10,1 krát 0,25. Takže to je 505. A tady to je 202,0. 5,2,5,2. 3 desetinná místa 2,525. Tady to je to samé, akorát s tím rozdílem, že pak ten postup, který provádím po tom převedení, je vlastně písaný dějiným dvojciferným číslem. To doufám, že se vám to líbilo, pokud ano, tak prosím ohodnocení, pokud ne, tak taky, aby bylo co zlepšit. Mějte se pěkně, mějte se hezky, na viděnou, na shledanou a ahoj.